Nazdar lidi, trvalo to věčnost, ale nakonec mě asi dohnalo svědomí a můžu se pustit tady do toho kamara. Až teď? Co ti tak trvalo? Ale já... Já ti ukážu špatný svědomí. Fuj. Mario, ten mi dal. Takový nečistý svědomí, to je mrcha. No, tak ale na chvilku jsem se ho zbavil a můžu se vrátit tady k tomu kamaru konečně. Je to částečně předposkládaný, jo, po laku, co už jsem ukazoval na tom úplně prvním videu před asi rokem nebo 2. A je na tom hromada práce. Jo, je tady spousta věcí tady pod stolem, tady za mnou, na půdě tady. Doufám, že tam jsou třeba sedačky z interiéru, takže doufám, že nejsou podělaný od myší. A já úplně nevím, čím začít, jo, takže prostě začnu něčím. Úplně nejjednodušší věc je, že třeba tady přidělám silem bloky na motor, potom vzadu zkusím narvat takový ty krutný tyče na kufr, jo, tamhle v záběru. Tohle je haubna a tady za ní to je víko kufru, takže to tam jenom přidělám ty skrutní tyče a můžu tam vrátit to víko, ale ještě jsem tam přišel na jeden problém, ale k tomu se dostanu později. Takže nejdřív se podíváme na ty silem bloky. Takže jeden už vidíte, tady je přidělaný, zbývá ještě přidělat druhý. Doporučuju, když se to dělá, tak pokud náhodou máte pryč, já to zkusím ukázat, spodní rameno, rozebranou nápravu, tak to jde mnohem líp. Tady se musí použít tato dírka, jo, na druhé straně druhá a ze spoda tam se musí líst skrz to rameno a jde to dost blbě. Tady to půjde ještě hůř, takže to bude zábava tak na hodinu. Jedná se o Energy Suspension. Instalace je poměrně jednoduchá, musíte mít ty originální plechy. Tady se musí odvrtat ty níty, jo, na obou stranách. Tím dostanete ven tu starou gumu, zbydou vám tyhle dva plechy. Na to se vloží tady ten bobek, zavře se to, stáhne se to tady těma sponama, prostě Montex páskama. Tak, tady se to stáhne, jo, to se musí dát do svěráku, aby si to trošku sevřelo. Takhle se to stáhne. A pak se to tam nainstaluje a ty pásky se můžou pak odstřihnout pryč. Důležitý je si všimnout, že, jestli to tady vidíte, tak tady ty dvě jsou dál od sebe, tady ty jsou blíž od sebe. Jo, a důležitý je, že tady je to taky trošku odlišný. Jedna je dolů, jedna je dole, jedna je nahoře a ty dole mají být u těch širších, jo? Hlavně to nesplíst. Pak může být problém, že když se tam dává motor, tak vám to tady nesedí. Co se týče montáže do auta, tak tady to mám dírovaný jak řešeto, nevím proč. Jestli to je tak z výroby, nebo to tam někdo vrtal. A trochu jsem se bál, jak to tam trefit, jo, do který díry, ale naštěstí je tam pouze jediná možnost. Pokud ten silem blok orientujete správně, tak je tam pouze jediná možnost, aby to sedělo na 3 šrouby, jak to má sedět. Důležité je udělat si pohodlí. Tak, ať se nám hezky sedí. Ježišmarja. No, to asi nepůjde. To je lepší. Tak, sem se dostanu šroubem. Jsem blbě, jsem ještě hůř.
Moc tady. Jo. Šlo to líp, než jsem čekal. Magnetická pomůcka je výborná pomůcka a jsou tam oba dva. Týhletý hnusný tyče si moc nevšímejte. Ta je úplně nová, ale bohužel to chvíli stálo někde venku na trávě, ten rám, takže to stihlo zreznout. Někdy potom to trošku zabrousím a natřu nějakou barvou, aby to tady nekazilo dojem luxusní renovace. Ještě se mi tady nelíbí pár drobností. Když se podíváme tamhle, tak jsou tam takový vošklivý starý šrouby. To samý na druhé straně. Takže jenom vyměním za hezký nový. Tak tady jsem je vyměnil a tamhle mě ještě dva chybějí. Blbě jsem to objednal. Takže to dodělám příště a teď si jdu vrhnout dozadu na ten kufr. Jsem tady vzadu, to je kufr. A budu instalovat takový torzní tyče tady na ty držáky na výko kufru, jo, který způsobují nebo pomáhají tomu, že ten kufr drží nahoře. Ta instalace zdá se poměrně jednoduchá. Jo, tady jedné straně se to zastrčí do toho a tady ta tyč se musí obrátit o 180 stupňů a zaháknout tady do těch háčků. Původně běžně ty auta mají takovouhle jednu, vlastně dvě tyhle ty tenký tyče. Ovšem pokud si lidi koupí křídlo, jako já, tak se jim stane, že ten kufr sám padá dolů, jo, že nedrží nahoře. A to proto, že tam správně patří takováhle tlustá, jo, jedna tenká a jedna tlustá. Nevím, jestli to je vidět, ale ta, co se neleskne, to je ta tlustší o kousek. Existuje na to několik přístupů, jak to tam nacpat. Hodně často se používá třeba trubka, nebo si to chytí nějak do kleští a také to otáčejí různě lidi. Já mám tady takový super růžový nástroj. Jo, je to nějaká stará stříkačka, zahradní hadice, mosazná, takže doufám, že to nerupne. Ale už jsem s ní sundával když jsem to rozebíral, tak jsem to s ní sundával a šlo to relativně dobře. Ještě jedna věc, tady je taková guma, to se tam nikdy nesmí zapomenout dát, patří to na tu první tyč, která tam přijde. Poslední důležitá věc je ochranné pracovní pomůcky. Ne, že by mě tohleto nějak ochránilo, ale asi je to lepší než úplně nic. Ještě to tady budu muset trošku zaonačit, abych si to tady nepomlátil, nepoškrábal a uvidíme, jak to dopadne. OK, let's do this. Jedna je tam. A teď jdeme na tu těžší. Ono se to nezdá, ale je to fakt pěkně tlustý hovado ve srovnání s tou druhou. Takže jako začínám mít trošku strach. Tak, když to otočíme. Těžší je, že to musí zalízt tady do toho a zároveň tady musím přeskočit tohle a tady zapadnout za to. Takže jako sranda. Už nemůžu. Viděl jsem takový trik, že lidi si to tady stáhli a drželi to tomu plechu. Vylepšovák je na místě a jdeme na pokus číslo 2.
Tak, teď jsem dostal dělovku pěknou teda. Stalo se, čeho jsem se obával? Únava materiálu. A já jsem to dostal sem. Asi budu mít monce. Nevím, jestli pomohly brejle, ale snad se nikdy nic nestalo. Jo, dobře, no, tak musím vymyslet něco jinýho. Tak jsem zpátky. Zhruba po týdnu, nebyl čas, takže se stihlo docela i to oko zahojit. Každopádně určitě mě pomohly ty brejle, sice jsou taky volšový, jo, ale protože jsem je měl nasazený a pak jsem tady viděl takový pěkný červený obtisk od nich, jo, se udělal. Fakt jako šlupka to byla výborná. Takže původní adaptér instalační se rozbil, mám tady novej, jo, je to trubička, stará rezatá trubka, na tom jsou 3 M8 matičky, lehce navrtaný, takže to tam těsně na to dosedne a má to navíc takovou lepší manipulovatelnost, co se týče tady toho rohu. Jo, na druhé straně teď není vidět v záběru. Tak zase si beru rukavice, brejle a jdeme na to. Teď se budu na to koukat tím druhým okem, jo, abych případně dostal ránu do toho druhého oka, aby se to tak nějak srovnalo, ty monokly. Tak začínáme znova. Jdeme ohybat. A je tam? Super. Tak já to tady poklidím a podíváme se na vrcholné dílo. Tak tady to máme. Takže také to vypadá po instalaci. Tady to je hezky skovaný v tom. Jo, hezky se tam navměstnali. No, ještě to tady bude potřeba promazat trošku, ty pantíky, aby to tam vůbec nedřelo, ale jinak to docela dobře. Oni si tam nějak sedli, jak se tam dali ty pružiny. A je tady ještě jeden drobet problém, maličkej. Hned demonstruji. Tohle je originální kryt, torpédo takzvaný. Jo, a ten tam sedí dobře, protože je originální. Trošku se tady přimáčkne šroubama a je to. Žádná práce. Jenomže protože byl vyžranej, je takový orezlej, tak v rámci jednoduchosti a lenosti se koupil novej, čili aftermarket, jo, který se dal do laku. Tady je. A ten, když se tam dá, tak tam jako nesedí. Tady je moc blízko, bych řekl. A přitom ta mezera tady už je slušná. Tady to jde a tady je mezera malá. No, tak jako, to je docela vřítí. Budou muset nějak přiohnout a opracovat. Tady navíc chybějí díry, jo, kudy mají projít ty vruty. To tady chybí úplně a tyhle tady ani nesedějí. Hrůza. A hele, tady je. Koukejte, co jsem našel.
To je ta mrcha, co se zlomila, osazná. A já to tady hledal. Ale tak, protože jsem měl rozflákaný oko, tak jsem prd viděl. Takže to je pro dnešek asi všechno. Ne, že bych toho moc udělal, ale něco málo jsem udělal. Lepší než nic. Rozbil jsem si hubu. Teda auto mě rozbilo hubu, nebo to bylo to svědomí možná. Bůh ví. Teď budu muset vymyslet, co s tím torpédem, co s tím krytem. Jak to tam napasovat, abych to nemusel nějak extrémně brousit a opravovat ten lak na tom. To se mi jako úplně se mi do toho nechce. Zkrátka dobře něco vymyslím a zase se vám snad brzo ukážu. Takže díky za sledování, díky za palce a mějte se. Nazdar.